potkání. Thank you.
Dámy a pánové, předtím, než představíme aktéry dnešních utkání, pan předseda České asociace stolního tenisu Zbyněk Špaček a zástupci pořádajícího klubu Sokol Jaroměř předávají drobné pozornosti a nyní už tedy představení hráčů. A hráče, ladies and gentlemen, please welcome the players of Czech Republic Serbia qualifying match. For Serbia, Tijana Jokić, Zofia Ferjevešić, Dragana Dignjević, and Bog Nikolaj Lupulescu. Za Českou republiku nastupují Renata Štrbíková, Kateřina Tomanovská, Karin Adamková, Kristýna Štefcová a jako kouč Petr Nedoma. Utkání budou řídit pánové Josef Vítek a Petr Sedláček. Utkání Česká republika Rumunsko, kvalifikace o postup na mistrovství Evropy mužů. Ladies and gentlemen, please welcome the players of Czech Republic Romania match. Hunor Coč for Romania, Adrian Krišan, Ovidiu Ionescu and coach Andrej Filimon. Za Českou republiku nastupují Dmitrij Prokopcov, Tomáš Konečník, Lubomír Jančeřík, Tomáš Trevér a trenérem je Jindři Panský. Utkání rozhodují Hana Vítková a Pavel Kafka. Rovněž bych rád představil prvního rozhodčího obou utkání pan Boris Račko ze Slovenska. Vystoupil do referee mistr Boris Račko from Slovakia. Dámy a pánové, přejeme úžasný sportovní zážitek a v prvním zápase na stole mužské nastoupí Dmitrij Prokopcov proti Hunoru Sočovi. A v utkání žen Renata Štrbíková bude hrát proti Tijaně Jokić. Thank you.
Thank you.
Four, six. Gracias.
Thank you.
dobře. Yeah.
Jo. Družstvo žen České republiky se na stole vpravo ujalo vedení. Renata Škrtová porazila Tianu Jokic 3-1 a v druhém singlu se utkají Kateřina Tomanovská a Sofia Fenyveši. Thank you.
Jo. Thank you.
Jo, dobře. Thank you.
Pojď. Thank you.
Elevato.
Pojď, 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 p
Oni roztáhní tu hru. Roztáhní hru. To je! Pojďte, či něco... Thank you.
sedět. Thank you.
Thank you.
tady nebude to platit. Velký. Bravo. Dobré páry, tohle. Dobrý, nic, pojď.
Dobrý.
dobrý, dobrý. Come on.
se udělal tak denní 2-1 a následujícím singlu se představí Renata Štrýková a Žofia Fenyveši. Žofku, zavíraš? Thank you.
Šoty. Pojď.
Jo. Thank you.
Jo! To je! Nastupují Dmitrij Prokopcov a Ovidiu Jurescu.
Thank you.
Pojďme. Left.
Harvey, hide it, hide it. Thank you.
naša klubu, tady fajn.
Znamená to, že pro mistrovství Evropy v Lucembursku budou mít pravděpodobně horší nasazení. My vám pro dnešek děkujeme za návštěvu, děkujeme, že jste přišli pozbudit oba naše reprezentační celky a těšíme se, někdy příště zesplníte se na skvělou.